Počkej, vy jste šli z Brna? Ne, my jsme spíš z Ostravy přes Brno, což je taková zatačka na Vídeň, tak jsme... Ty vole. Co je? To už mi můj děda říkal, že jogurt má živější kulturu než Brno. To je na sociálku, vole. Utekl, protože nevěděl kudy, kurva, úplně. Dezorientovaný fotr. Šášula přišel, bude říct, tak přichází král Karel IV. Tak to řeknu podruhé, přichází král Karel IV. Já vejdu až s plným titulem, takže přichází král, Karel. ale jaký první přídavné jméno? Přichází švárný král, který má hrozně pěkné vlasy. Český, král český, Karel IV. v pořádku, no a Karel to je IV. všechno, a to je všechno, ne? To není všechno, pak ještě císař římský, národa německého. A není to vaší jasnosti málo? Nechcete i kus Ameriky, vole, nebo jako... Čeho? Jakého? Tak mám tě představit ještě jednou, pane králi, jo? No Dobře. tak zkus to, Hezky, tak jo. hezky, Tak no. jo. A přichází faraon a šogun třetí japonské říše, který Ne, si mlč, nechal mlč, postavit prosím. 3 pyramidy. Ne, mlčuš, a ještě mlčuš. trošku vůdce země, nezemě, vole. To jsem si vybral hlavní město Prahu. Co to kecáš, ty jsi ceremoniář, chápeš? Co je ceremoniář? Co to máš na sobě? Já jsem tady, to je šaškovský úbor, já jsem šašula. Ty jsi šašula? Jo, chceš říct vtip? No. Jo, sedí 2 mouchy na hovně a ta jedna si prdne a ta druhá řekne, fuj ty prace, prdědu jídla. To jsem trénoval 3 měsíce. To jsi nemusel. Ne? To jsi fakt nemusel, ty nejsi vtipný vůbec. Jak to? Víš co, já pořád se mě někdo na něco ptá, já musím odpovídat. Budeš to dělat částečně za mě, ten kostým si nechej, to bude taková tradice Pražského hradu, budeš tiskový mluvčí. Co je tiskový mluvčo? To neřeš, ale vy jste, ale to je cháska, ten národ český. A když tě tak serem, tak proč nebydlíš v Německu, nebo kde máš? Protože jsem vás zdědil, ne? Mám vás Ne, rád. můj tata rozhodně nechce, aby si po mně něco dědil, vole. Já jsem dělil celé království a jak se o vás starám, to ještě si otvírejte na mě hubu, teď já jsem vám založil univerzitu svou Karlovu a tak nikdo tam nechodí. Nikdo tam nechodí. No jasné, to máš pravdu, že jsi vytvořil tu univerzitu a víš, proč tam nikdo nechodí? Protože jsi nepostavil tu základku, vole. Jako předtím jsem měl ještě dělat základku? Tak samozřejmě, takže si tam chodíš sám univerzitou, zdí zajebané vajcama. To jsem ne, vejce jsem použil doma, ty přece na most svůj. Logický, no, abyste se mohli procházet. Pardon, že vyrušujeme, jsme to správně. Ano. Co? Odkud jdeš, švarný správnoší? Čeho? Odkud jdeš, švarný noší? Co? S kama jdeš, vole? Jo, díky. Tu takhle, tu z Ostravy přes Brno, bo každý dělá chyby. Šel jsem přes Brno, mám kuří oko na patě, jak pobřeží Slonoviny. To je Roman, můj mluvčí. Roman, řekni. Takže jste slyšeli? Roman, co řekne, to kurva platí. Počkej, vy jste šli z Brna? Ne, my jsme spíš z Ostravy přes Brno, což je taková zatačka na Vídeň, tak jsme... Ty vole. Co je? To už mi můj děda říkal, že jogurt má živější kulturu než Brno. Čeho žádáš pro město své? Ano, dobrý večer, králi švárny. No, dobrý králi večer. a? Slunce naše však, jasné? A faraone? Ne, to je Tak, to. můj vůdče. Ano, ne, vůdče mi neříkej. Můj příteli Kajo. Kajo. Kajo? To je kompromis, Kajo. Že, Romane? B jako Kaja. Kajo, prosím tě. No máme takový problém. My z Ostravy máme také řešení, konečné řešení na jazykové otázky. My jsme chtěli s tebou... Byl to moc? Ne, já jsem s tebou chtěl jenom to. My potřebujeme ostravštinu jako takovou uvést v národní jazyk. Ostravštinu? Jo, už si vzpomínám, to nejde. Proč to nejde? Teď nemáte ani 7 pádů, které tady užíváme. Dítě i dědek všichni znají 7 pádů. Jo, nemáme, jo. Roman, neukaž první pad, kdo co. Kdo spadl, Roman? Ale Kdo? Roman. Já myslím pády. Třeba 5. pád vy nemáte. Jaký oslovujeme, voláme? Spadni ještě jednou. Vstávej, kurva! No.
Já namyslím, to se nikdo nenaučí, ten váš dialekt. Ale rozumíš, když zavedeš ostravštinu místo té vaší češtiny přemotivované, tak zaprvé ten slabikař bude poloviční, A proč by byl protože vy rozvíjíte věty na druhou, vole. Ano, poezie. No dívej, svítí slunce. Ano. Jo, dívej, tak ty Pražák řekneš, je, ty krásu, to krásně svítí to sluníčko. Ostravák řekne, o. Nebo, jo, pozor. A jak řeknete, Ne, počkej. jak řeknete, že zapadá? Jak řeknete, že zapadá? No? B. A pozor, nebo můžeš mi zapalit cigo? Víš, jak to řekneš ty? Ty kráso, nemáš oheň, já bych si potřeboval zapálit žvídlo. A víš, co řekne na mě? Oheň, pičo. Je to rychlejší, údernější a rovnou, řekni. No. To je všechno. A dál? Připadne, že již jste okusili, zvláště pak tady zde přítomný panoš Roman, okusil to, jehož já jsem zde zasadil plody své, víno z Burgund dotáhl jsem a již jsem ochutnal zprv trpké, zdalo se. Řekni to ještě ale, delší, ty vole. no ale přitiskl jsem k němu red a neodtrhl víc. Aha, tak to znám, to se mnou dělal děda ve vaně, když by bylo 8. To já znám. Pozor, vždycky trpké bylo, No. přitiskl k němu red, neodtrhl více. No. Nikdy. A já říkám, dědo, to jsem nedělal. On říká, klid, ještě mám kouzlo, dal si tady klobouk a říká, vylov zajíčka. No tak já debil, a teď říkám, ten zajíček je oholený, nemá uši, ty vole. Zanech těchto řečí, To je fakt. zvláště v takový den smuteční. Jaký je smutečný? A já vzpomínám, již rok stalo se to, kdy zemřel můj otec uprostřed bitvy. On totiž poprosil mě, Jan Lucemburský, bych přivázal jeho koně k dalším konům a s jeho věrnými nasměroval ho doprostřed největšího boje, největší bitevní vřavy a tam u Kresčaku padl a ještě křikl, toho Bohdá nebude, aby český král z boje utíkal. Počkejte, ten příběh o tvém slepém gerontofonovém fotrovi, kterého si přivázal ke konům slepce a řekl, tato bise. On si to přál? To je na sociálku, vole! Šikana nemohoucího. Víš, co bych na tebe poslal? Šmejdy, hajzle. Ale teď on si přál umřít touto hrdinou Jo, určitě smrtí. slepec říká, prosím, zabijte mě v bitvě. Ano. On chtěl utéct, protože říká, toho Bohda nebude, aby neutekl, protože nevěděl kudy, kurva, úplně. Dezorientovaný fotr. To budeš taky říkat, že si to přál, stejně jako v domově důchodců přijde rodina za dědou, že si strašně moc přeje, aby mu vzala důchod, vole. Jo. Romane, řekni něco. No a to je poslední slovo Romanovo. Takže jak to bude? Dobrá. Schvaluješ? Popřemýšlím o tom. No, to stačí. Pražané Ne, prosím se tě. budou muset učit i tímto dialektem. Prosím tě, Kajo, hlavně nepřemýšlej, bo všechno, co se přemýšlí na hradě, je na dlouho, kurva. Ty pojďte reagovat rychle. My máme taky svého vůdce v Ostravě, Máte? my máme Zaorálka. A víš, jak se k nám dostal? Ne. Zaorálek. A ještě měl zástupce, ten se jmenoval Zaanálek. A neptej se mě, jak se tam dostal on. Teď přece ryktáře jsem nechal zvolit tu moji couru. Počkej, Roman má epileptický záchvat. Ryktářem je má coura, to je jedno. Jo, ryktář Macoura, No. no. Teď staví kadibutky pro opuštěné ženy u koleji. No To byl nic, Ford za 2 rohy. Tak, tam se asi nepojedeme podívat. ne, můžu to takhle vyřešit v Ostravě? Dobře. Ještě jsme chtěli erb. Napadá mě, jdete pěšky, tak k erbu vašemu já o Ostravy nechám dát bílého koně se sedlem. Úplně zbytečná věc, do 14 dnů po smogové invazi by byl šedivý. To by nebyl kůň bílý, hned tak by přijel na hlavní nádraží. Takže víš co, já jsem to cestou s Romanem vymyslel, my jsme šli a říkám, já do toho erbu jebnu 3 vykřičníky. Romane, pojď. Jo, ostravská výměna, nic to nepoznal. Počkejte, ale to není moc výhodné. To je... Za kolik to je? Za hovno, můžu už jít domů. Jo. Díky. Tu Ostravu prodáme Polákům.